je ve směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 9 hodin 45 minut. Sakra. Vítám vás u dnešního Loukovlogu. Dneska to vezmeme tak hopem, nebudu ukazovat asi úplně všechno. Momentálně jsme na 123.008, na takovém pro mě netradičním místě, nebo jako celkově pro kargováky netradičním místě. Je to zamčený v Horních Počernicích. Zamykal to tady kolega cca před, no to je už před 3 hodinama. Prostě mu to nevyšlo, no, to známe. Libeň řekne, že nebere. No, my si to jdeme teďka pěkně oživit. Nejprve se vrhnu na tu strojovnu. Je to plus minus. Autobus proběhne, aspoň. A se vždycky koukám tadyhle na volej v kompresoru. Jestli se mi to podaří povolit, jenomže ne, ale zase nějaký SOKV to samozřejmě musel utáhnout na krev. Takže zkusíme fígl číslo 1. To jsou klíče. Proč myslíte, že jsou tady takhle velký štítky, vždycky zvohejbaný? No, protože to je štítek tady na volej. Tak. Povoleno. Tak. Volej tam máme. Jinak jsou to kompresory 3DSK 100. 123 a hrbatice mají dva tyhle ty kompresory poháněný elektromotorem. 122 mají nějaký ty K1 nebo K2, prostě jsou to takový mohutný kompresory se dvěma velkýma válcema. No, už ani není vzduch, tyhle. Takzvaně s diferenciálními písty. Tak, tady vidíme hlavní kontrolér na připínání odboček. No, odboček, no vlastně odboček odporníku se zhášecíma komorama. A tadyhle ty poslední jsou šuntovací stykače, tadyhle jsou kombinační a linkový stykače. To, co bych vám k tomu dal řekl, že jo. Zkusíme druhý kompresor, tady už je navařený očko, tak to je naprosto geniální. Tu je volej taky. Tak to je první známka k úspěchu. Tak, no a můžeme to jít pomalu spouštět. Ještě mrknu. Tadyhle kohout je otevřený ve správném stavu. Ještě se mrknu na druhé stanoviště. A jo, to jsem se vlastně ještě nemusel chodit, páč nemám nahozený baterky. No to je krásný. Byste nepoznali, že jsou to sběrači, že jo. Jdeme se na rychloměra. Natáhnem, když on asi bude natažený. Téměř na krev. Tak. Co pruh? Pruh tady máme. To je důležitý. Teď nemám u sebe samozřejmě telefon, že jsem si ho nevzal, takže jsem stejně budu muset jít ještě jednou. Klíče si dám zatím sem, protože pak stejně pojedu z tohohle stanoviště. Tady by to mělo být zamčený. Je to zamčený. Ale už se tady ovalím ruční brzdu, protože v brzdových válcích vzduch máme, takže to nám nikam neujede, plus jsou ještě utažený nějaký vozy. Takže si to tady můžu připravit a už jsem vlastně jakoby ani nebudu muset. V podstatě, no jakoby nebudu, no. Takže tady odsaď mám hotovson a jdem zase zpátky.
Tadyhle nám nepůjdu dveře zavřít kvůli té zpětné záklopce, kvůli tomu ventilu, který je drží, což byla u těchto mašin taková klíčovina, že prostě pokud jsou schozené baterky, anebo je mašina pod napětím, tak prostě neotevřete dveře do strojovny, jo. Tadyhle musíte nadzvednout ten kolíček a pak teprve ty dveře jdou zavřít. Takže si zapneme baterie, napětí v pohodě a teď teprve můžeme ty dveře zavřít. Ale samozřejmě i na druhé straně, že jo. To by bylo, tady jsem si je teda ještě nechal otevřený, abyste slyšeli úžasné zvuky kompresoru. Řízení je zapnutý, jo není. Co asi nevidíte, tady tam máme klíček řízení, nádherný. Vložíme, stará dobrá mechanika, odemkneme, zapneme si řízení, tadyhle ještě vymáčkneme ochrany, který se u těchto lokomotiv zobrazí vždy po nahození baterií. A teď můžeme hezky pěkně... pustit pomocný kompresor. No, už jsou to prostě mašinky babičky a ještě, když máme jakž tak vzduch v jímkách, tak si rovnou zapneme VZ-ku úplně až do provozu, takže bych pak do té strojovny už vlastně vůbec nemusel. Dokonce umyvadlo máme tady. No, takže tímto máme vlastně krásně připravený. To je vždycky ideální, když to nahazujete z toho druhého stanoviště, kde jsou baterky, to je vždycky nejlepší. Tak. Připojíme od zemního sběrače. Ještě hlavní vypínač, ne? Tak, teď. Dáme si ventilátor do téčka. No se to možná pustí, vlastně nepustí, tady to nemá hlídání. Tak, napětí máme. Ventilátor. Kompresor. Dofouknem trochu ještě. Aby nám ne... Musí se to průběžně dofukovat. Protože dokud v hlavních jímkách nemáte aspoň nějakých 5,5 barů, tak tahle jímka, jelikož vidíte, že má nějakých 5 barů ideálně, to je malá pomocná jímka, tak ten vzduch tam neleze, takže musíte hlídat, aby vám nahoru nespadly sběrače dolů zase zpátky. To by pak mohlo dojít i k přepálení troleje. No jo, no, říkám, jsou to stařičký mašinky už. Tak, pustíme si i druhé, ať je to rychlejší. No tam těch 5 bude za chvilku. Teď už se docela drží. To ne, tak to nemá nikdy žádný únik. Většinou, jakmile zvednete sběrač nebo něco, tak různýma těma netěsnostma samozřejmě vám uteče hromada vzduchu. Tady je i zaprštíno, tak to je dobrý. Ventilátory se nám pustily, takže baterie se nám krásně dobíjejí. No a teď to nejdůležitější, zatopit si na stanovišti samozřejmě. Bez toho se tady nedá bejt, tady šílená kosa. Zkontrolujeme správný chod sběračů. Nejdřív ho stáhnu a podíváme se na něj. No, šlo to jako. Co si budem, jo? Nahoru je docela pěkně. Zadní. Tady u těchto mašin už je prostě pověstný, že ty sběrače chodí blbě, protože tady ten ty starý pantografy, tady tam to mazivo vazelína v těch kloubech prostě zejména v zimě hrozně zatuhne a pak ty sběrače chodí blbě. Takže tady je vždycky fajn si to zkontrolovat, aby se nestalo, že sběrač nepůjde dolů, anebo naopak, že se zasekne někde v půlce a nepůjde nahoru.
Tak, já si vlastně můžu začít plnit vlak, protože VZ-ku mám zapnutou. Tak počkáme, až se to udělá. A jo, ještě si můžu povolit ruční brzdu tady v mezičase. To je fakt. To už ničemu vůbec nebrání. Že si vás dám takhle nějak. A tady zatím budu pak psát papíry a takový ty ostatní nezajímavý věci. Od všeho zasranej člověk, na těch mašinách. To je všechno. Dobře, dobře. Tak to bychom udělali. Už tady začíná být trošku teplo aspoň. Tak to je pozitivní. Tak, už tady máme celkem příjemně teplo. Já už vypnu ty ventilátory. Pač, baterka musí být úplně v pohodě, topení už jsem si taky stáhnul. Začíná tady být příjemně teplo, zapomněl jsem si sebou dneska vzít ty vlhčený ubrousky, takže si neumyl to staviště. Nebo respektive já nějaký mám v baťohu, tak to asi stejně udělám. A já jsem se totiž nechal samozřejmě v prašně u strojmistru, ale já jedu teďka do Lipně. Tam budeme ten vlak nějak předělávat a pojedu s ním potom ještě do Berouna, prej teda údajně, no kam jinam, že jo, se zelenou, se stejnostěrkou stejně nikam nedojedu. Takže ještě prohlídnu mašinu zvenku, napíšu si tadyhle dokumentaci, knížku předávky už jsem vyplnil, provozní záznam jsem si vyplnil a ještě musím udělat bržděnku, protože samozřejmě ten vlak je tady zamčený, to znamená byly utažený ruční brzdy, bylo to tady celý zajištěný, takže tohle je ten největší oprus, co se stroj vedoucíma stále dělají dispečery, čím dál tím víc, prostě někde se to furt zamyká, pak zase druhý stroj vedoucí to zase povoluje, že jo, a furt do kolečka, no. Takže je to samozřejmě nějaká práce navíc. Jakoby člověka to nezabije, jo. Ale není to prostě jenom, abyste věděli, že to není jenom o tom ježdění. Je to taky o těch ostatních přípravných pracích, kterých je někdy docela dost. A což o to takhle, jednou za směnu je to v pohodě, jenomže jsou bohužel dispečeři schopní vám to vymyslet tak, že takovýhle věci děláte třeba i celou směnu, jo? Že přeskakujete mezi mašinama, to znamená nestihnete se na žádný ani pomalinku zabydlet, sníst si nějakou svačinu, vařit si kafe nebo něco a už jdete na jinou mašinu, střídáte se s kolegou, ujedete 10 km, zase jdete na jinou mašinu, tak to je ten největší oprus. Za mě, pokud za směnu jsou maximálně dvě mašiny, tak si myslím, že to je úplně ideální a mělo by to tak prostě být stanovený. Jo. Protože pak v tom vzniká bordel, ten strojvedoucí pak neví, kam má dřív skočit prostě. Ten furt mimořádný události, bezpečnost. Ale ono, kdyby se zamysleli i nad tímhle, ani ve skutečnosti člověk, který řídí auto, tak taky neskáče z jednoho auta do druhého. Jo, řekněme třeba, já nevím, lidi, kteří rozvážejí něco, pošťáci a takovýhle, tak neexistuje, že by prostě zastavil někde na dálnici a najednou mu zavolal dispečer, hele, prosím tě, teď tady jde proti tobě kolega, tak si přeskočte, jo, a pojedeš ty tu jeho trasu, on pojede tu tvoji trasu. Jo, vy počítáte s tím, že se někde chcete rád obět, počítáte s tím, že se chcete někde odskočit, jo, nebo že skončíte někde, kde máte naplánovaný, ne, všechno vám během vteřiny změní. Tak, pomrkneme ještě rychle tu mašinu. A už mi volal dispečer, jak to se mnou vypadá, takže pak budeme moct jakoby nějak v klidu vyrážet. A je to fajn, že pojedeme ten Beroun, to bych mohl natočit, to by mohlo být dobrý. Protože jinak jsem měl jet z Děčín a do Ústí, tam je to nuda, že jo, to už známe. Vrhneme se na ten vlak. Já si tadyhle vyhrábnu vozmistrovský kladívko. Dneska je nějaký krátký, ty většinou. Mělo by být delší. Hop. A zabrzdíme si vlak. Přesně tak. Já se pokusím slíst tak, abych se nezabil. Tady máme kladívko a jdem si to oběhnout. Já už jsem teda mašinu zkoušel, ale můžem si to tak ještě klepnout, aby jsme zjistili, jestli opravdu to všechno drží tak, jak má. Jinak tohle z toho si myslím, že spousta lidí v dnešní době ještě stále neví, nebo mezi lidma kolovali hromady fám, že koloťuk neboli vozmistr takhle s tím kladívkem a podle toho zvuku pozná, jestli je to kolo v pořádku nebo ne. Tak samozřejmě dřív, když byly ty prvorepublikové vozy opravdu v příšerném stavu, tak mohl i poťukem toho kladívka opravdu poznat, že je třeba prasklá obruč. Jo. Ale samozřejmě ve skutečnosti to slouží ke zkoušce brzdy,
Ono s těma kovovýma špalkama dřív ten rozdíl byl znatelný mnohem víc, jo. Tady máme tyhle ty skurvený, promiňte mi to slovo, ale nekovový špalky z kompozitních materiálů. Takže jsou to brzdy konstrukčně podobný z nějakých sajrajtů slepený, jako jsou kotoučové brzdy třeba na autech. A ta náprava takhle rezonuje, i když je zabržděná, právě kvůli tomuhle špalku. Když jsou tam klasický litinový špalky, což máme samozřejmě na mašinách, prostě na mašinách nemůžou být tyhle ty plastové špalky. Když tam jsou, tak mašina, no, to vám snad ani nebudu vyprávět. Jo, takhle má znít zabržděná náprava. Nerezonuje vůbec. Když to tahle stá, už nám mírně rezonuje, takže už se to s tím trošku dá spíst. Samozřejmě, až to odbrzdím, tak uvidíte ten rozdíl. Takže si to tady takhle parklad klepnem. Takže samozřejmě vozmistrovský kladivo primárně slouží ke zkoušce brzdy, aby se ten vozmistr nemusel tolik ohýbat, když dělá tolik vozů. Jinak samozřejmě se to dá províst takhle i botou. Ale to dělají spíš strojvedoucí, kteří si dělají takhle zkoušku jenom na tom prvním voze nebo na mašině. Ale třeba i na tyhle ty dřevěnky je to dobrý, protože ty špalky jsou hrozně skrytý, špatně se k ním dostává, jo, protože jsou tady zavěšený všechny ty pružnice, listovky, táhla, takže prostě botou se tam samozřejmě blbě dostává, tak tomu je to kladivo úplně ideální. Tak, já už jsem si samozřejmě chytře zapnul tu VZ-ku, takže zase budu muset vypnout, abych si mohl zkusit nechat odbrzděnou mašinu, protože bez toho to samozřejmě nepůjde. Tak, to si takhle člověk totiž vždycky chytře připraví a nakonec se mu to ještě vymstí, že jsem si zapnul VZ-ku, ale to pak samozřejmě nemůžu nechat odbrzděnou mašinu, abych si u ní zkusil brzdu, že jo. Takže to obejdeme ještě tadyhle z téhle strany. Ten důvod, proč mi ten vlak teďka neodjede, je, že jsem si nechal zabrzděný vozy, ale odbrzdil jsem si jenom lokomotivu. Takže si můžeme v pohodě zkusit. Jo? Zkupneme ty špalky teda jednou. Takže, tam byl krásně slyšet ten rozdíl. Jo, když máme mašinku odbržděnou, jak nám to krásně rezonuje ty nápravy. Když to předtím, když to bylo zabržděný, tak je to prostě takový tupej úder. Jo. Ale u těch mašin se to dá poznat krásně. Zase samozřejmě tím, že k těm nápravám jsou připojený ještě ty převodovky, tak to taky nerezonuje úplně tak, jak by mělo. Zase jo, tohle je zabržděný. Jo, takže rezonuje to ale málo. Já si teďka dojdu v obráceně, zabrzdím mašinu, odbrzdím vlak a uděláme si ještě zkoušku, jestli nám odbrzdil vlak, což je to pro nás teďka nejdůležitější. Takže, takhle jsem to nechal, zabrzděný vlak, odbrzděná lokomotiva, pomocí odbrzďovače OL2 jsem si tu lokomotivu odbrzdil. Teď to uděláme v obráceně, mašinu zabrzdím a vlak si odbrzdím. Tak. Můžeme jít zase ven, dojdeme se zase k tomu prvnímu vozu. Jinak samozřejmě, proč se tohle to dělá? Prostě ve chvíli, kdy půl hodiny není napájený průběžný potrubí brzd vlaku, tak se musí provádět zkouška brzdy, jednoduchá, neboli ověření činnosti brzd. A tady už se můžeme podívat, že se nám to hejbe, ten špalek, takže... Jo? To je znatelný rozdíl. Takhle má znít odbržděná náprava. Takhle krásně nám rezonuje. A tadyhle máme zabržděnou nápravu u mašiny. Zase mi upadlo kladivo, sakra. Co nám to na ty mašiny dává? To je kvalitka. Jo? Tupej úder, jako prostě do oceli. Takže takhle se dá snadno, jednoduše zjistit, jestli máme brzdy odbržděný. Já si klepnu i tadyhle ten druhý podvozek. Ještě. Tak. Paráda. Jak samozřejmě dělá se to. Z jedné strany by se mělo po odbržděným, z druhé strany by se mělo po zabržděným. Pokud to situace dovoluje, pokud to třeba není na druhé straně zarostlý, což tam docela je,
ale tak jsem si to tam prošel, takže tím to máme kompletní. Zkouška brzdy u mašiny a ještě jednoduchá zkouška u prvního vozu. No a tím pádem vlastně můžeme frčet. Tak, já už mám vlak plně připraven k tomu, aby se mohli úspěšně vyrazit. Snad teda. Samozřejmě všechny ty činnosti, co tady provádím, co takhle vidíte v tom videu, tak jsou většinou dost zrychlený. Jo? Nenosím sebou tu kameru pořád. Samozřejmě ta práce musí nějakým způsobem taky odbejvat. Takže co ale bylo nutné, abych přišel nebo takhle po příchodu na takhle zamčený vlak. Takže samozřejmě prohlídnul jsem si pojezd u lokomotivy, to znamená obruče, zdrže, brzdový ústrojí, všechno, jestli je v pořádku. Pak jsem si provedl ZBHV, to znamená zkoušku brzdy u samotné lokomotivy. Dá se to takhle províst i v rámci té zkoušky brzdy toho vlaku, právě tím, že to je svěšený, takže si jedno můžete nechat zabrzdit a druhý odbrzdit a pak zase obráceně, to mnohem jednodušší, protože to všechno obejdete najednou. Pak samozřejmě odstranit nějaké zajišťovací zarážky, zajišťovací prostředky, povolení ručních brzd jak na mašině, tak na těch vozech, popřípadě vyndání klínů spod mašiny atd. Je toho docela dost, záleží jak to kolega odstavil, jaký jsou sklonové poměry v tom místě. Většinou to nebývá nic hroznýho. A sakra, jste nějaký nakřivo. Tak, fér. No a pak samozřejmě ta zkouška brzdy, kterou jsme si tak nějak jakoby ukázali, v rychlosti aspoň jak to probíhá. Doufám, že jsem některý lidi, kteří si stále myslí, že koloťuk zjišťuje kladívkem, jestli jsou kola celiství, tak slouží to primárně k provedení té zkoušky brzdy. No a pak jsem samozřejmě tady napsal všechny ty důležité dokumenty, to znamená vyplnil jsem knížku předávky, jako vždycky, napsal jsem do bržděnky, že jsem si provedl zkoušku brzdy, prostě každá manipulace s brzdama na vlaku vždycky musí být zaznamenána ve zprávě o brždění, neboli slangově, my tomu říkáme prostě bržděnka. Pak jsem si samozřejmě ještě vyplnil svůj provozní záznam, tak vyplnil jsem tam to, že jsem se měl RG jízdou, to znamená vlakem, autobusem, prostě jak jsem se sem dostal. Předepsal jsem si tam číslo vlaku, který je momentálně 6108, protože tohle je nějaká odklonová trasa, to se vozejí Hradce, to jsem měl předevčírem, ale kolega to vezl přes Nymburk, přes Poříčany, přes Sackou, ale tudy zadem přes Lysou a přes Vysočany a pak už mu to asi nevyšlo na konec směny, takže to tady prostě musel zamknout a jel zase zpátky vlakem do Libně. To znamená, že už mu hrozila asi 13. hodina, řekněme, nebo prostě nechtěl dělat přes čas, což je samozřejmě jeho jakoby dobrovolní rozhodnutí. No a já se teďka nahlásím výpravčímu a budem vyčkávat. Dal jsem jednu kameru tamhle takhle do rohu, tu SJCam, aby bylo vidět na pult a tuhle tu kameru zkusím umístit nějak prostě normálně, aby bylo vidět ven na trať. Tady mi překáží zrovna debilně stěrač. Takže já to musím dát nějak asi ideálně takhle. Samozřejmě, aby ta kamera nespadla. Takhle to vypadá, že by to mohlo být úplně v pohodě. Ještě víc doprava to namířím. Takhle. No a začnu nahrávání, až nějak budu vědět, kdy pojedem. Paní výpravčí už mi volala, že mi to na minutku bude stavit, ať se připravím. Tohle je vždycky fajn, když někde delší dobu stojíte a dají vám vědět dopředu. Protože samozřejmě člověka nebaví hodinu, dvě v kuse stále koukat na návěstidlo, že jo? Jak to rozsvítí, tak tam pustím i tu druhou kameru a budem frčet. Že si vydám brýle, se nemám zapatlaný. No, trošku, ale se dá přežít ještě. A, je to tam? Tak jedem. Takže odjezd 11.20 a šupať se práší za kočárem. Tak, jo, směra. Thank you.
vždycky rád, protože jsme tady začínali samozřejmě s dýzlama. Každý večer pravidelně ještě stále tady jezdí naše druhá záloha do Neratovic. Ale vlastně do Neratovic musí se nejít do Brandýsa. Do Brandýsa v noci jezdí. Už to bliká. Takže tady vždycky to byly spíš jenom ty noční zálohy, no. Tady se jezdí v Podčernicích na Vlečku, Brenta, potom se obsluhovalo v Čelákovicích, tam je Čepro, teda v tom Vemcetnicích Čepro, nakonec v Čelákovicích se souprava odjela a jel se směr na Brandýs, kde se obsluhuje Vlečka. Vytázkám se vozí pneumatiky a ještě se tam vozí šrot, se tam odsaď odváží, takže se tam naváží prázdný vozy. No a s elektrikou jsem se sem dostal poprvé až vlastně v zácviku, že jo? S pětkovým mesem, takže tady je to fajn. Teď samozřejmě je to asi celý rozkopaný, takže vidíme, jak to bude vypadat potom. Tak, šup, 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 tři šunty. Tady už je nově aktivovaná odbočka, takže hned nás tu bere, čeká li 40, říkám dobu. Takže nemá stejně zase cenu to tolik hrát.
hezký ty stanice. I když co na těch Vysočan je mi fakt líto. Jestli to zmrvějí tak, jak mají v plánu, tak nevím. Už to prostě nebude úplně ono. Nějaký ložený vapky, že to bylo ono.
toho beru, no, mně je to možný. Je to tady takhle divně od mašiny, bez mašiny teda. Tak, my to zastavíme, aby jsme trošku vykukovali. Ideální, takhle vedle věže. Tak. Výborně. No, já zatím stopnu kamery a až budu nějak vědět, co se bude dít, nebo budem zapřát ten vlak, tak to zase pak všechno pozapínám samozřejmě. Jsem v Libni na 10. koleji a jdeme si... druhou stranu. Tak, to nevadí. Brzdíce si zamknul, odfoukl, přestaň houkat. Tak, tohle schodíme. Super. Uzemníme, odpojíme sběrače. Shodíme řízení. Ještě se mrknu. Zdali jsou oba dole. Oba jsou dole. Tak. Můžeme přecupit na druhou stranu. Klíček, další věc, co si musím vzít do kapsy. A v neposlední řadě tady směrový ovladač, což je taky oprusu tělen z těch mašin. U 130 už si stačí vzít jenom klíček od brzdiče. Po případě, pokud máte svůj vlastní, což má spousta lidí, včetně mě, tak nemusíte nosit ani to. Tak, VZ-ku si dáme do postrku. Tady vlastně na režim posunu, ve kterém nepotřebuje mačkání dělostního tlačítka. Teď se tady pokusím vloupat na první stanoviště. Pokud se divíte, proč jsem sedal tady na křeslo takhle, tak já bych se mi hezky zahřálo. Protože není nic horšího, než týhle z té zimě přijít na tu zmrzlou mašinu. A tady je všechno totálně vymrzlý. Takže všechno umístíme na své místa, nádherný, jestli se mi to vůbec podaří odemknout, co s tím je, jo, what, to je jako takhle, to je ono jako, dobře, no, evidentně to funguje, hlavní vypínač, a sběrač. Tak, takhle mám ten klíček od brzdiče ještě. Zastrčíme, podemkneme. Otevřeme, zabrzdíme a vysílačku si přepneme ještě. Tak, ještě světla do posunu samozřejmě. A trošku se tady větráme, ač je tady vedro. Jako svině. Tak, já se nahlásím dopravě. Ale ono už tam svítí bílá, tak to úplně přesně trefil. Tak můžem jet, budem zapřát randíl. Je kolega tamhle. Tak jedem. Tak to bude mít plnou kolej, tyjo, vypadá, že to bude pěkně těžký, co vám to zvědali. Tak. To by bylo.
a můžeme se zase pomalinku vrhnout zpátky na první stanoviště a budeme dělat zkoušku brzdy. Nám to přivěsní, vzduch už nám tam pustil, takže ideální. Takže zase stáhneme sběrač. Mašinka na 56 výkonu je přivěšená. Sakra! To je systém tohle, opravdu. To by bylo. Tamhle nám svítí zelená kontrolka. Což sice neznamená, že strojovna není pod napítím, to znamená jenom, že je mašinka řádně uzemněna. Takže při nejmenším by nás tady snad nemělo nic zabít. Tak, dojdem sem. Tady si to asi zabrzdíme. Co sem jebnu? Tohle zabrzdíme, přepneme vysílačku. A rovnou si zapneme tu VZ-ku, že jo, když jsme tady v provozu. Tak. Kontrola startu nám svítí, to je ideální. A můžeme to zase celý všechno hezky nahodit. Tak když to potom projdete čtyřikrát, tak se to naučíte jako nic. Tohle ten starý zámek, to je prostě normálně mechanická západka. Že samozřejmě dřív bylo mnohem jednodušší to zabezpečit mechanicky než elektricky, takže tadyhle za těma všema přepínačema jsou vzadu takový kovový stavěcí pravítka, to znamená, když teďka to nevypnu, že jo, protože mám tady něco přeplýho, stejně tak když to přepnu a vytáhnu klíček, tak tady s ničím nejde hejbat, jo, je to prostě mechanicky zapevněný. Dneska samozřejmě už se používají elektronický. Postupně se i tady to řízení vyměňuje prostě za elektrický klíček. Takže zase připojíme a odzemníme sběrače, nahodíme hlavní vypínač a vedeme si sběrače, zapneme kompresory a můžeme tam začít plnit ten vlak, aby se mohli začít dělat zkoušku brzdy. No a mezi tím koukám, jímky trošku vypustilo z druhé strany, jak nám tam otevřel ten kohout. To bude dlouhý vlak, to si myslím, že bude zajímavý. Pak můžeme tak podívat, až přinese bržděnku, kolik to tak bude vážit. No. A já jdu dělat zkoušku brzdy.